to Dědek Michal, vítám vás u tohoto 6. vlogu a jak jste již ještě možná poznali z názvu, tak dneska to bude po opevnění československým z roku 1938 tady na Trutnovsku, čili se můžete připravit, že to bude dneska trochu historie a jak vidíte za mnou, tak máme tady pěkný podzimní zbarvení listí, takže dneska to bude určitě takhle hodně tady fotky to z tohohle, že prostě takhle budu fotit podzimní listí, takže se jistě na to můžete těšit, už teďka pár fotek mám, čili teďka jak mám dotočit tady to úvodní videjko, tak vám to vám pustím do toho vlogu, stejně jako že vám tam pustím dnešní trasa má něco kolem, kolik tam měl, nějak 10,5 km zhruba, tak a čili, točím to skoro po více jak třech týdnech od toho minulého vlogu, čili to znamená, že dneska máme pátek, 23. října, teďka je 2:30 odpoledne a já to asi musím jdu prodlužovat, ozvu se asi až za chvilku. Až teda teďka to, nevím, až prostě někam dojdu a bude tam třeba pěkný, jak se ozvu, čili za chvilku. Já jsem jenom naskok zpátky, asi před půl minutou jsem to vypnul a dneska tady budeme tady vidíte pokračovat po žlutý, což je tady to. A na to se jde do kosy, jak se tady pojete, co tady je. Jak je to tady pěkný. Pěkně ty buky, jak jsou teďka žluto, oranžovo, červeno. Prostě zbarvený. Nevím, jaký všechny barvy to má. Tady je teda nějaký olša, ty tady ještě nejsou. Tak jo, čili já tam vyrážím a no se to na chvilku. Tady jsou nějaký malý buky pěkně zbarvený. Tak jo. Čili zase za momentík se ozvu. Tak já jsem zase na skoro zpátky, tady vidíte neodvětvený buk, tady jsou nějaký smrky neodvětvený, prostě tady se s tím kůlkám někdo nemazal. Tady to bude asi z tyhle ty paseky. Počkat, tady to. Je to asi 3/4 hodiny, co jsem to vypnul. To poslední video, mezi ním jsem tam udělal nějaký ty fotky těch hezky obarvených stromů, ty fotky jsem vám tam zřejmě pustil, ale tady teďka něco napadlo, počkejte. Tady ta paseka. Koně zrovna musí svítit proti tomu, proč já jsem se tam už je stín. Že by to už mělo být v pohodě. Já tady ta paseka. Čekejte. To sluníčko mě celkem vadí, jak mě svítí proti. On mi říká, že se vidět určitě. Jo, dobře, už se to spravilo, ale tady ta paseka. No jasně. Tady jsme měli někde ve druháku sázeli. Před dvěma lety. Jo, ty já se pamatuju, si pamatuju moc dobře. Tady tři jeli takhle modřiny. Jakhle jsou tři jeli modřinu. Jo, tady jsou smrky. Tady si to moc dobře pamatuju, že jsme tenkrát sázeli jednou. Či jo, počkejte, já si možná i najdu řadu, kterou jsem dělal tenkrát já, počkejte. Jo, tuhle řadu jsem dělal já. Takhle, tuhle tu řadu těch smrků. Tenkrát dělal já vám půjdu ukázat, kolik toho je. Pamatuju tenkrát na jaře. Ve druháku, bylo jaro druhák, čili jaro 2014 to bylo. Já si pamatuju, poznal jsem to podle tohohle velkého, protože to si pamatuju, jak jsem tady tenkrát sázal. Tady ten velký stromek, takže díky tomu jsem to poznal. Takhle stoupnul, my to necáme, není to sluníčko a takhle štáme takhle dozadu, počkejte, to sluníčko mi tady fakt vadí. Takhle štáme dozadu, to je to ještě někdy dalších
z toho 150 metrů a končilo se tam u toho boku vzadu. Já vám tam ani takhle přiblížím, tam u toho boku vzadu se končilo, že... Tam potom vzadu, jak vidíte to prosvětlení, tak tam je další pasek, která jsme potom hnedka přešli. Jakmile jsme dodělali tadyto, tady jsme byli jeden den a druhý den jsme potom přešli tamhle hnedka, že... Jo, já to tady pamatuju, říkám, tady ta řada, to jsem sázel já. Tady tu řadu jsem poznal podle toho stromku, si pamatuju. Jo, No, to je jednokrát docela drsný. Jo. Tady se koukám, když se jmenuje už modřiny. Takže... V konce jsou tady někdo už není. A třeba byl asi letošní prváci, tak vypadá. Jinak rozhodně se modří nesází vedle smrku. Sázeli jsme akorát tady ty tři řady, tady těch, co tady jsou. Není vůbec ta třetí řada, tady je jedna. Tady vidíte ještě pozůstatek jamky u toho. Jedna. OK, tady je druhá. Třetí, nejmočkat. Tohle sem asi nepatří, protože to je jeden, tam je pozůstatek jamky. Druhá, taky pozůstatek. A tady je třetí, taky pozůstatek. Že tady ty jsou tři řady modřínu. Tady to jako nevím, co tady dělá. Počkat. Jedna, dva. Tři. Sázali jste tři řady, já si pamatuju, že to sázali tři. Brodě, taky nevím, co tady... Tady už se dělali bříza. No nějaká osika, tady je taky modřín křivej. Jsi obě zasazený. No nic, tak to bylo teďka jen takový naskok. Když koukám, že už mám zase 3,5 minuty, čili zase na chvilku jdu pokračováme po cestě dozadu a za chvilku se zase ozvu, až někam zase dojdu. Tak jo, čili za momentík jsem tady. Kral jsem zase jen naskok zpátky, já musím říct, že spolu po té cestě, já jsem ukázal, jak to tady pěkně vypadá. Hlavně tady je další paseka, který jsme my měli svůj vliv jako třída. Tady jsme nesázeli, tady jsme tenkrát natírali. Bylo to v prváku, hnedka na začátku někde v říjnu, čili to znamená, že jen 2.12 myslím. No, 2.12 a tenkrát tady ty modřiny, tady pověče, někdo jsou skoro stejně vysoký jako já. Tenkrát byly vysoký něco jako tamto, co jsem vám před chvilkou ukazoval, ty smrky a ty modřiny. Ale někde 30 čísel maximálně do výšky a teďka, jak se panečko za ty 3 roky pěkně vytáhlo. No, tady čerstvě natřený koukám. No, tak jo. Já to tady samozřejmě nebylo takhle zarostlý, teďka tady roste nějaký maliník, ostruženík a podobný hovadiny. Tady jsme tenkrát měli pauzu, tohle tady dřív nebylo nasázané, když jsme tady tenkrát byli. What the fuck? Jako zajímalo by mě, proč to má natřený ten terminál, když je stejně celý strom je kompletně suchý. No teda tady to je tady nasázený pěkně. Lajdácky křivý, půlka z toho osklý. Okus tady kouká máme, no, tyjo, kvár stromku se jaká zachránil třeba tady ten, no, ten stejně moc neroste. Letošní přírůst, vlastně jenom tohleto, jenom tady to je vlastně letošní přírůst. No. Máme další suchý natřenej, nechápu proč, tyjo, hlavně ty nátěry jsou, aby to právě neokousalo. Tenhle ten terminál, proto to je natřený, jo no, nechápu to, proč to je takhle, proč jsou natřený ty suchý, jo no, prváci. A další, ten taky nepřežil letošnímu tenhle ten, no, ten má aspoň, když teda, no, nemůžu se k tomu vyjadřovat. No, tohle tady jedinkrát nebylo, jedinkrát stál normálně auto, který nás jsem přivezl, my jsme tady asi, dva dny jsme tady na tom strávili, že jsme tam tírali až tam dolů. Já vám tam ještě skončím ukázat. Je to vlastně jde tamhle z toho 150 metrů níž, až tamhle k té zadní straně porostu. No, máme pěkný výhled, jo, na rýchory, stromy, jak jsou pěkně rozlišený už těma barvama. No, pěkný. Takže tady krásnou auto, který nás tak přivezlo, no. Pak ten někdo sázal, by mě fakt zajímalo, kdo to byl, že zrovna tady to sázal. Takovýhle malý oko. A nic. Tak jo. Čili... Je, vidíte, pořád pokračujeme po žlutý a pořád to stoupá, jo. Už to jdu někde hodinu, asi, no, to přáním, hodinu už to jdu. Hodinu někde a pořád to stoupá, a za sebou už 5 kg kole, třeba mě to stoupání už celkem vadit. No nic, tak zase za momentík jsem tady.
Já jsem zase naskok zpátky, tam mám pěkně prosvítá slunce mezi stromama, tady vidíte pěkný výhled na rýchory. Se stromy, každý má jinou barvu. A tady jsem na další pasece, na který jsme někdy měli bliv a taky jsem byl v prváku při té stejné praxi, jako byla tam ta paseka, ta předchozí, jak jsem vám říkal. Taky tenhle někde říjen 2012 a já to si pamatuju, že tenkrát, když jsme byli na té předchozí pasece, tak to bylo vlastně den, než jsme šli sem, jakoby tak, že to bylo vlastně den předtím a bylo to, byl den něco jako dneska prostě takovýhle pěkně, obloha modrá, byla vidět sluníčko, teplo, teďka jsem tady v mikině, no a prostě druhý den jsme šli sem ty a úplně jinak, prostě zima kolem nuly bylo, hrozná mlha byla, no pak jsme tam vyjeli sem nahoru, takže tady to bylo trošku lepší, no jo, a co se nestalo, prostě normálně natíráme, no, nevím, možná by to bylo ještě na tom stromku vidět, počkejte. No, tady to je možná barva ještě po nás, takže, no ne, to vlastně nemůže i po nás, to je. To už tady asi nenajdeme, ale prostě, no někde tady v té výšce byly ty stromy, jako je ten první přesun a prostě natíráme a najednou mrak, ale to nebylo vidět na 3 metry prostě, to bylo hrozný tenkrát, hrozná zima, tyjo, prostě jsme furt klepali kosu, no. Je pěkně odrostlý modřiny, když teda si nemyslím, že přežije, protože je pěkný okus dole, tyjo, takže já si myslím, že ten modřín, jak má opadá, tak na jaře bude vypadat potom takhle, jako tenhle ten, no, takže, tak no. Koukám, to je se nějaký debilně nasázený, a i ten smrk je suchý, taky nechápu, proč je to natřený, když je suchý, no. A víte, takovýhle jsou prostě přírůsty. Tohle to, to je za to všechno. Takhle. Tady to celé je za to, že to je někde 15 čísel, takže za to fakt bylo nějak debilně zasázený. Jako malý přírůsty, u toho nemůžou být. Víš, je pravda, že to bylo sucho, ale prostě, jak je vidět, tak tam to je spíš blbě zasázený, tam to. A je další, prosím, někde taky někde 15 čísel, to mám přírůst letošních, že. No, a je to taky nechám opravdu, proč je to natřený, když ten terminál je suchý, ten stromek, to taky nemá šanci přežít, nebo vyhodí dvoják, no. Jedno z toho, buď to i třeba dvoják už je. Tak pokračuje, tam to končí a tam máme další rozcestí, ale už jsem se koukal na mapu, takže vím, že musím jít tou horní stezkou. No, ale vlastně jedno, kterou cestou by jsem šel, protože obě dvě se napojují tam, kam potřebuju, ale tady ta spodní, ta to jakoby bere obklikou. To bere obklikou, ta spodní, ta co vede tady doprava, ale ta vrchní je prostě kratší. Takže já půjdu tady tou vrchní a ty se si potkají někde tam v těch místech potom, takže říkám, půl toho vrchní, ta je kratší. Tak jo, tady koukám, je taky nějaká cesta dolů, ale já ani není značená na mapě, takže nevím kam vede. To je možná nějaká odvozní cesta. Co to tady zase je na tom stromě? No, vidíte, stejně žlutá pokračuje tady tu, takže tam ta cesta, to je něco prostě takovýho. Když vypadá líp, ale žlutá jde tady tudy, podle mapy tady kratší, že já půjdu tady tudy. Tak jo, čili zase za momentík se ozvu. Já jsem naskok zpátky, píval jsem to asi před půl minutou, ale tady nějaká souš, něčeho ani něco, to je jeřáb. Ne, kecám, to nebude jeřáb, už to ani nejde poznat, ale není to, proč jsem to zapnul, tady vidíte, že už začínají tloupnout modřiny, to třeba tam dole nebylo. Že tam byly modřiny ještě normálně zelený, když jsem začínal točit ten vlog v těch místech, takže no, a tady jsou panečku začali pomaličku žloutnout, takže no, tady je další cesta. A ne, já půjdu tady tudy. Tam na tom modřině nevidět žlutá značka, tak vám to ještě přiblížím. Vítej tam. Já si myslím, že jo, takže jdeme zase pořád tady tudy. Začíná to malinko foukat. Ale jdu tady roste. Jo, je to žlutá, už to musíte vidět taky, co na to ani přiblížil, tak jo, čili zase na momentík jsem tady. Jo, jsem zpátky, tak vidíte, pokračoval jsem pořád po žlutý, přišel jsem tam na tu, tam zarubili ty modříny. A tady máme rozcestník, tyjo, první rozcestník, to jsem dneska potkal, takže tady nějaká červená, zelená, tamhle vede dozadu. My si pamatujeme, co pak tu máme, takže
Jmenuje se to tady nad Babím a já vám to přečtu, takže Babí 2,5 km, pevnost Bůh, tam nejdem, Kutná Rýchory 8 km, moc daleko, pomezní boudy 21,5, to je ještě dál, za Zámeckým vrchem kilometr, Vébrovka 2,5 km, to je ta doprava, 40, no, co seknu tam, bro. To... Čili to je tamhle tudy, tyjo, mě se seká ta brže, já nevím, co on teďka z toho vydávuje, když tak to natočím znovu, že... Tak jo, takže to pak to máme tady dál, že to mi tady, kde jsem to skončil, Trutnov, železniční stanice Bus 6,5 km. Za Zámeckým vrchem Poznání je to kilometr. Horní Staré Město Most 4 km, Jánské Lázně náměstí 18 km. Babí pevnost Bus 2,5 km, to je vlastně to samý. Stachelberg pevnost 3 km. Šacléř náměstí Bus 6,5 km a tamhle Horní Staré Město, to je ta žlutá, po který jsme přišli, Bus 32 km, Horní Staré Město, internát 3,5 km, takže pár dostatečníků už máme za sebou 3,5 km, protože se vystupoval toho internátu. Tak jo, takže my jdeme na ten Stachelberg, směrem ke Stachelbergu. A se potom rozhodnu, jestli půjdu přímo na Stachelberg, nebo jestli půjdu po té nauční stezce a Stachelberg se nechám na někdy jindy. Čili jdeme tudy a máme to kolik? Máme to 3 km, takže já pokračuju a zase za chvilku se ozvu, doufám, že tady to video bude v pohodě, když se tam takhle seklo. Tak jo, čili za momentík jsem zase tady. Tak jo, zase máme trochu zpátky, máme někde zatáčku nahoře, bo to je rozcestník, ale pojďte se tady na to, to je tady prostě taková pěkný, že takhle, abyste to viděli všechno. Tak jo, pěkný, tam jsou Rýchory, tamhle v pozadí vidět Černá Hora. Ty jo, tak je to tady hezký. No ale koně klesá, řadím, jsme byli tam někde na úrovni těch vršků. Motor se s ní klesá, má klesá to tady furt dál, takže no, je to docela zajímavý teda, a tady to je fakt pěkný, tyjo. Tak si možná i vyfotím potom, až tady to dotočím, tady to videjko. No nic, čili to bylo jen takhle naskok a zase za momentík, až někam dojdu, se ozvu, že za chvilku jsem. Tak je to asi 4 hodiny, co jsem to vypnul, ale koukejte sem, co se tady, tady je. Kolá chata, sice to vypadá, že už tady nikdo delší dobu nebyl, ale kolem těch poučin třeba tam kolem těch okenic, jestli tam bude vidět nějak, kam že není, takže malinko oddali, to třeba aspoň trošku, jestli tam vidíte, máme třeba rozbitý okno nahoře. To vypadá, že už tady další dobu nikdo nebyl, to, ale prostě teď je to okno dobře vidět, na v pravým horním rohu. A čili zase na momentí tohle to bude jen takový krátký vstup, tady prostě jako ale chata je. Víš chaty, protože jich tady je víc, to mi zajímalo, co to tady je. Něco je, co kamennýho, neidentifikovatelného, prázdného, bez dveří, bez střechy. No nic, tak zase za momentík se ozvu. Tak jo, čili za chvilku jsem tady. A zase něco najdu. Kdo jsem zpátky, tam moc jsem přišel, a někde zatím místo by byla ta chata. Tady teda, zase se to sekal to video. A je cyklostetka 4801. Tady vzadu za těmi stromy je střelnice. Naše školně, že si uslyšíte nějaký rán, jak se tomu nedivte, tady někdo střílí. Tak jo, tady je cesta příjezdová k té střelnici a my půjdeme tady po té. Tady po, slyšeli jste třeba teďka, tady po té cestě půjdeme. Tady jsme taky byli a je to hodně nedávno, je to tohle to úterý, to bylo kolikrát, jo počkej, dneska je pátek 23, tak třeba byl čtvrtek 22, středa 21, v úterý 20, čili 20. října jsme tady byli, tady jsou ještě koleje, jsme byli na praktickém cvičení z pěstování, jsme tady dělali teďka prostředávku, tady jsou ještě koleje, jak jsme parkovali, takže to je zajímavý. No, my jsme byli tady takhle dozadu. No, tak jo, až tam dojdu, tak se třeba ozvu, abych vám tam ukázal, jak to tam vypadá. Myslím si, že se nám tam celkem povedlo, tak jo. Čili zase za momentík se ozvu, jo. Takže jsme určitě na to rozcestí, teďka vlastně by se dalo říct, že to rozcestí je půlka trasy. To je půlka trasy, tady to rozcestí, takže... No. Jsme v půlce, takže za chvilku začnou ty pevnosti, tady myslím, že hnedka tady za tu zatáčkou dole je jedno, takže u ní se zase ještě tak ozvu. To je nějaká cesta, já nevím kam vede. Myslím, že tady ani není nějak značená, že by někam vedla. Takže... Je to, nevím, co to je za značky tohleto. No, a to není jak značený, takže to je, nevím, co to je za cestu, vypadá se docela pěkně, ale nevím kam vede. Tak zase tady ta značka na tom stromě.
No nic, čili zase za momentík, myslím, že tam za to zatáčku už je první pevnost, čili tam se ozvu, tak jo, čili za chvilku jsem tady. Tak jo, jsme u té první pevnosti, to je ona. To je nějaká cedula, takže opevněné trutnosko, to je hnedka ten úvod, že jsme na začátku té nauční stezky. Tady je vidět ta naučná stezka. Zaostří to na tu mapu, sakra. No teďka jsme, kde jsme, kde stojíme? Tady zde stojíte. Tu tady trojúhelníček, takže tady, počkejte, já to namířím na to, tady jsme u pevnosti S70. Tady je stachobarik, vlastně jsem si uvědomil, že na tom rozcestí, jak jsme byli nahoře, takže vlastně jsme se mohli rozhodnout, jestli půjdeme na stachobarik nebo ne. Rozhodl jsem se, že tam dneska nepůjdeme, protože to už by bylo hodně zdlouhavý. Tady jsem se rozhodl, že dneska půjdeme jenom po té nauční stezce a že stachobarik si necháme jako někdy na to nějakého dalšího vlogu, takže tady tu ceduli vám asi číst nebudu, já vám ji spíš potom vyfotím a potom si to každý na té fotce pozastavte. Kdy vám tady tu fotku již tak pustím hnedka tady po tom videu, čili a ještě jednou pohledám tu pevnost, je to ta pevnost S70, jak jsme se dozvěděli a no, já to asi musím doprodužit, vyfotím vám ceduli, pustím vám na fotku, takže si to každý můžete přečíst podle svýho, čili za momentík jsem zase. Tak zase jenom lasko zpátky, tamhle vzadu za zatáčkou, vidíte, dáme tu zatáčku vzadu, tak tam nahoře někde byla pevnost za těmi stromy, ale tady takhle jsem našel další dost cesty, ale to nás nezajímá ta cesta, není ani značila na mapě, my pokračujeme tady po tý pořád nahoru, takže tady ta cesta dolů nás teda vůbec nezajímá, no a zajímá tady ta cesta nahoru. My necháme někde nahoře, jsme byli dělat ty buky a ty prostřelavky, nevím, jestli tam musím chodit, tak možná vypadá. Ale jsem vám to ukázal, tady se páte taky další takový opevnění menší. To jsem mi sekl video, doufám, že to na tom nebudeme moc poznat, tom posledním, když se to seklo, tak to, jsem se na to schválně koukal, nebylo to poznačit a tady takhle vlezu nahoru a vidíte další opevnění. Jsem ani ten fůl tady nevšiml, když jsme tady byli. Ale jako malinký, ale tady. Tady vypadá, ani to není žádná cedule, je to prostě jenom takový něco mrňavýho. Takhle nějaká díra. Já to přeskočím, bych si tady na ten pařez. Hop, dobré. O, a jako když už tam pokračuju, tak je to opevnění takhle ze zhora a když tam teda pokračuju, tak tam dojdu nahoru. Tam nahoře v tom porostu, čili na momentík jsem tu, až tam dojdu. Tak jo, jsem zpátky, jsem tady u těch buků, tady je vidíte, jak jsou tady takhle postříhaný prostě na zemi, nic moc zvláštního na tom není. Tam je takhle prostě, byly tady docela tupý nůžky, musím říct, aspoň teda já jsem měl tupý, jako většina, tady prostě takhle, taky prostě, nic moc zvláštního prostě postříhaný, tady se přesto nedalo projít, to bylo neprůhledný, neprohlídělitelný, no prostě se přesto nedalo projít, no. Teďka, jak je to panečku pěkný. Jo, jo, to je pěkný. Takhle to vlastně vypadalo. Takhle. A takhle. Myslím, že v tom ten rozdíl jde poznat. Tak jo, čili to bylo takový menší naskok. Říkám, nic moc zvláštního na tom není, prostě jsme tady vystříhali pár buků, to je všechno. No nic, tak jo, čili zase za chvilku jsem tady. Zase jenom naskok zpátky, máme tady dost cestí. Tam je jedna cesta. Máme další cesta, pustáme další, že to je jenom takový prťavý. Mimo vozidlo škodního polesí Trutnov, no, jsme furt na polesí. A já bych, že musíme jít tamhle tudy, že tam na tom pravým stromě je ta značka nauční stezky, to už nenošlo, že to je zelený pluh bílý čtvrtě, že to je asi značka nauční stezky, ale teďka vošlo v té pauze mezi těma videem, ale že ale zároveň jsem se taky kouknul na mapu, že vím, že prostě musíme jít tady po té cestě. Ale kam, myslím, že tady to je značka nauční cestky. Najděli se k v komentářích nebo ve zprávách opravte. Tady další. Tak jo, čili zase pokračujeme dál, budem teďka naskokali, co mám řekl, že tady budou další rozcestky, tak jo. Tak je to tady úplně bez podrostu. No nic, čili zase za momentík jsem
tady, my vám to teďka pojeme po takový rovince, nebo z tohohle mírnýho kopečka, jako třeba důměrně z kopečka. Tak jo, čili zase za momentík jsem tady. Vlastně před 5 minut tam jsem byl na tom rozcestí, kde jsem se vlastně naposledy, ale tady další opevnění, další pevnost. Taky, já ani k tomu není sledové, nic moc zvláštního, prostě jen co jako bylo tamto u těch našich buků. Jako prostě, říká nic moc zvláštního, takže jdeme dál. Pokračujeme stále dále a dále. Jo, mám jenom celkem zajímavý tady to. Jsem zajímavý, třeba taky znamená tady ty tečky. Ta bílá čára Vince, to je hranice dílce. Po rostní mapě. A tady to je takhle se začí dívat v reálu, ale ty puštíky nevím, co znamenaly. Tak se děkuji, třeba nevím, co znamená tady ta dvojka. Nebo proč je tady furt tady to. Nevím prostě. Máme další hranice dílce. Taky bílá čára. Oddělení to jsou potom dvě čáry. Tak jo, čili zase za chvilku jsem tady. Budeme teďka díky tomu, jenom aby se vám ohlasuje tady další opevnění. Tak jo, čili zase za chvilku jsem tady. Další malá pevnost. A tady to vypadá, že zatím potom mohl být pěkný výhled. Kdyžte? Máme třeba pěkný výhled je. Je? Skrník, vidíte ho tam? Panečko, jak se vám točí? V minulým vlogu jsme je viděli taky, oba dva, ale tím, jak bylo byla taková ta nějaká divná mlha nebo oparku, nemůžka mě vlítla do oka, sakra. Vypadní. No a prostě, ale když jsem to skončil, to jak byla ta mlha, prostě jenom tak nebyl vidět skoro žádný, tak to bylo skoro vůbec vidět na tom videu, že dneska bylo pěkně vidět. Máme taky pěkný výhled, jo, zadu. Tak je pěkný. A někde tím si nevím, žacíř myslím už. Tam potom větrník vidí, jak ten větrník je u žacíře. Takže zase postupujeme dále. Jo. Co jsem se koukal na mapu, tak tam za tím kopcem je Trutnov, takže zase tak daleko od něj jsem, dorozky jsem to mohl vzít takhle napříč. To by bylo celkem zajímavý, ale daleko, že jsem chtěl vysadit, přes toho se mi nechce. Já jíka, co vypadá dobře tam, jo. Tam to moc nevidíte, tak aspoň trošku ty barvy slunce a dělat trošku neplechu. A je to jako osvěcuje ty zlatý stromy, to je pěkný. No nic, já se přestanu zpívat nad krajinou a zase za chvilku se ozvu. Podá tady teďka takhle sám noc a půjce dolů. Tak jo, čili zase za momentík jsem tady. Jo, jsem zpátky, tady teda další do cesty, jedna cesta vede tamhle dozadu, další vede tady, my tady jdeme tady tou spodně, jak vidíte tamhle. Šipka ukazuje doleva, že my tady jdeme tady tou cestou doleva, a tady ještě nějaká cedule, že tu se máme skočím rychlosti vrknout. Tak jo, čili uvidíme, co je tady napsaný, hola, to je něco o zvířeti. Je nějaký strnec na tom obrázku, takže uvidíme, co pak to je. Myslivost, přímo o myslivosti, takže vám to ukážu, čili teďka se takto video pozastavte, můžete si to přečíst, teďka tady ten text krásně přečíst, čili já to číst nebudu a místo toho jdu dál, čili zase za momentík jsem tady, pokračujeme teda tamhle tu cestou dolů, tak čili tady zase přejdu zpátky přes ty kopřivy, dobrý, a my tady jdeme takovouhle cestou z dolů, takže zase za momentík se ozvu. Tak jsem jenom zase navzkoz zpátky, tam dole vidíte sladisko, to dokonce zastřešení, to se dělím. Takže době se většinou zastřešovat, tady jsou dva pěkný krmelce. Tamhle jde menší, teďka je sice za stromem, ale když ho tam vidíte, tamhle vzadu. Tamhle takhle pěkně vidět. Tady je další velký, takže to je zase jen takhle naskok, abyste viděli, jak pokračuju. Pokračuju stále, pořád tady po té cestě, teďka už se to malinko zlepšilo, protože tam nejsou tolik šutry, jak jsem musel přeskakovat už několik kauží, třeba velký kauží, jednu jsem ale přeskočil, tam je, koukám další pevnost, takže jsem si předtím ani nevšiml. No, tam je jakýž nějaká dřevěná stavba vzadu, zase jsem vysekl video na monitoru. Dobré, tamhle vidíte ji, pár uprostřed. Tamhle takhle je tak nějaká dřevěná stavba, nevím, co to tam je. No nic, zase pokračuju tady po cestě, vidíte, pořád jdeme podle tady ty značky, asi fakt bude značka nějaký ty nauční stezky. Tady to, nevím, jen tokrát jeden půl kobrace, vždycky byl zprava doprava, jaká je zprava doleva, to je jedno. No nic, čili zase za momentík jsem tu. Tak jsem zase naskok zpátky, vlastně zase se zadělá takový serpentiny,
omlet, že tady teďka vidíte ty krmelce jakoby ze spoda, ale tady pojďte, co jsem našel. Praveniště je ještě aktivní, nebo už chrápou chlapci. Soukažte se. Už tady žádný neloze, takže buď to už je opuš. Ne, ještě tam na vrchu jich pár leze, na vrchu jich ještě pár leze, čili já se radši dávám bacha, tam mě nenalezou. Mravence zrovna moc v chlávce nemám, kloš vypadni ty svině. Tak jo, čili jdou tam ještě na povrchu, ještě našel jsem už jedno mraveniště, kterou jsem ani nenatáčel, ale to bylo už taky neaktivní, čili to si myslím, že tam už to bylo opuštěné, ale tady normálně ještě jsem na vrchu viděl, sice už nejsou, fuj, jo, mravence říká, nemám moc vrázce. Sice nejsou už moc aktivní, ale ještě lozej, takže to nenalazí na mě, doufám, žádný svině. Ne, dobrý, tady pejte, vrkovej vejbra. No, vejbrat, jako je napůl vejbrat. Už to je teďka výšák. No, jo, pěkný, pěkný. Hledí vejbrat, on se odlomil, on se jako zlomil. Hledí vejbrat, ty jo, přesný. A tady je kůrovčák, ne, mě ještě řekněte. Tohleto. No. Ne, to byl asi normální souš, ale ty jo. Ten taky podle mě moc nemá do toho zhomení, už je taky docela nahnutý. No, to je zajímavý, to je. No nejistře, já zase pokračuju, tohle to bylo takhle na úvod k tomu mraveništi, tomuhle, tohle jsem si všiml až později. Kračili zase za chvilku, jau, díra. Jsem, tady začíná se to docela horší, jsou tady kořeny už, takže ještě to vypnu, než tím zakopnu, ještě se ten tablet rozbil, to je byla škoda. Nemám ho ještě ani rok, takže zase za momentík jsem tady. Já jsem jenom skok zpátky, tady vidíte, že je mostík, který vede přes takovéhle no, větší potok by se už nadalo říct, ale koukejte, tady je rozcestník k chutnímu strubu TS68, je to 400 metrů po mostě, tam my půjdeme po tom mostě a k chutnímu strubu TS69 je to taky 400 metrů, což já si myslím, že tam, jelikož jsem tam tu přišel, tam ukazuje ta šipka, tak já si možná myslím, že to je možná ten, který byl tam nahoře u těch krmelců. To je vlastně nějaký křivý, ale dostal se houpe. Já to radši rychle přejdu, ještě se mnou tady spadne. Ty vole, tady dobře na křivo. To vám spadne, teďka zkusím ukázat, jestli nám baví. Jdou, ale potom půjdeme, tam je další značka. No, vidíte se na to, jak je moc křivý. Teďka mám tablet rovně, jo? Teď mám tablet rovně, to si můžete zkontrolovat třeba podél potoka. Jo, koukejte, jak je ten moc křivý, ty jo. Mám je tady z té druhé strany, z té první to bylo ještě dobře, ale tady z té druhé. Vlastně by tady dole chybí tady to betonová nebo kamení nebo co to je ten podstavec. Proto to je jako jak šlo. Jistě, já pokračuju zase tady tudy. Potůček pěkný škola, že jdeme podél něj. A jistě, tady máme šipku, takže pokračuju, sukra, tady byla to. A jistě, zase za momentík jsem tady. To jsem zase naskok zpátky, tady vidíte, že ta cesta pomalu přešla takovýhle travnaty a tady se blížíme k dalším pevnosti, takže to tady teďka nechám běžet, to abyste viděli. Je teďka pěkně vidíte, tady je nějaká střílna napředu hnedka. No, jo. Začíná jako být pomaličku, ale jistě bylo říct šero, jelikož už je taky půl šestý pryč, no. No, to začínal jsem tam někde po půl třetí, ty, jak to je drsný. Už to jdu 3 hodiny. Vypadá někdy za sebou 10 km. Nějaký vejvrat malýho smrku. No, panečku pevnostka. Ty jo, se půjde tady furt občas chladu otázku, ty jo. Jak by to dopadlo, kdybychom se tenkrát bránili. Jako plní, jsme měli pach pěkný. Tak jo. Čili zase pokračuju. Mám díky jako na úvod, tady jste tu pevnost viděli. Čili zase za momentík jsem tady. Já jsem zase naskok zpátky, když se pomalečku blížím k cíli mít asi, což je za ta ložnice, a vidíte, že už pomalečku zapadá slunce za kopcem. Tady to je pěkný, ty stromy, jak jsou obarvený. No a my tady dole pod kopcem. No a tady slyším auto, nevím, jak to slyšíte vy, tak tam už je tato ta ložnice, čili já už tady ten blok asi za chvilku pomalečku ukončím. Třeba ani jeden výstup a to je konec. Už taky ani jinak to bude dlouhý už. Tak jo. Teď koukáme někde v těch místech lítalo káně, už tam teda není. A tady, jak mě za chvilku vidíte bráčky už v první falešnici. No, ale větrník. Teď se netočí. Vidíte ho tam teďka, je dobře vidět. Tak,
tady už je ta ložnice, čili to si děláte srandu. Kdo já tady tady potřebuju jako docela žost. No, my to jsou tady dva. No nic, tak jo, čili já už to asi ukončím, teďka přetnu na přední kameru a už ten vlak ukončím. Tak jo, já to teda pro dnešek ukončím, doufám, že se nám tady ten vlak líbil, doufám, že jste se ho užili, taky doufám, že na něj budou taky pozitivní ohlasy jako na ten minulý, který má v aktuální době přes to zvídnutí, 10 lajků a asi jenom jeden design, takže za to bych se vám chtěl ještě takhle poděkovat a to je taky důvod, proč jsem natočil tady ten, čili já se s vámi teda pro dnešek rozloučím, ještě jednou vám děkuju za shlídnutí a zase někdy u dalšího vlogu. Ahoj. Kdyby by se měl ještě udělat takový menší zrekapitulování, čili takhle, konec se to zaostří, takže rychlost teďka aktuálně je 0, protože stojím. Maximální rychlost dneska byla 9,5, ušli jsme teda 11,5 km, což je pěkný a ušli jsme to 3 hodiny a 44 minut, takže tam vidíte graf, jak se měnila výška, že vidíte, že z začátku to bylo nějaký takový, no do kopce z kopce a pak to bylo víceméně stejný, čili tohle to už je teda pro dnešní vlog opravdu všechno, já se s vámi ještě jednou rozloučím a zase někdy ahoj.